tupé hlavy. Dneska si ukážeme tento sovětský sráč. Po dlouhé době zase video z Water Tanks. A dneska si zahrajeme s tímto hovnoidním tankem. Takže co tento tank umí? Naprostou piču. Pancíř nemá, pomalý to jede, přebíjí to dlouho, hovno to probije. No zkrátka úplně k piči. Dáme si bitvu a uvidím, jestli aspoň jednou někoho probiju. Dobře, neprobiju. Takže, to je v píči. Že ga nic neprobiju, jenom to LTčko. To je v prdeli zas. Vyjedu tu na kopec. Nebo že bych jel tutaj. Asi pojedu tutaj. Takže je ty sračko tupá. Týmeti zas udělají hovno. Tento ani kamufláž nemá, no tož. To je dokonalý. Tento aspoň má tu kamufláž. Kámo, ty máš hevinu, ty sráčko. Táhni bojovat. Takže tady máme nádherné dvě hnidy sovětské vedle sebe. No a teďka nezbývá nic jiného, než čekat, jak čurák, než se tu zjeví nějaký papírový tank. No. Vypadá to, že všichni jsou úplně někde v prdeli. Takže já pojedu sem, na tento kopec. No tož, je trochu. Aha. Tak už ne, tak už je v píči. Jau, ty hajzle, ty mrtko, vole, ty chcípni na raka. Kundo jedna získá, vole. To je píčus. Kde jsi, ty svině? Vidíte? Hajzle, no. Kurva, toto nejde. To je šrot do prdele. Ty kundo jedna čínská vyprcaná. Toto je typický tank, který je naprosto k piči. Kurvo. Pojď sem ty sprcanino. No, bum. No. Už to je výborné. Jdeme si zahrát s touto druhou sovětskou plechovkou. To se zahráme teda, vole. No, takže zase tu udělám úplný hovno. Prostě Sověti jsou na piču ve vodku. Ne, že by teda vodko pičovina nebyla, ale... Tož. Co mám jinak hrát? Co ty kurva tady marem, brdko jakási. Kundu jedna polská. Lewandowski v tanku. Ochu, Lewandowski v hapiči tanku. Co to je za název, kurva? Poláci. 45 TP habiča. Hapiča teda, tak. To je zase tento hňup. Co já proti němu mám robit, ale já nic neudělám. Jistě však štelně. Ty sráč, jeden. To je kunda. Jdi do hajzlu. Hele, klaciáho. No. A kurva. Kundo jedna. Tož ale opravuj. Ty vyprcanče, vykurvený. Zdechni na vole rakaty. Mrtko jedna. Ze Somálska. Tupá hlavo. Sověti, která piča. Vole, vymyslela sovětský tanky, vole. No jistě, pičo, ještě, vole. To tak, vole. Pěkně seru, vole, to objedu zradu.
Aspoň, že to aspoň nějak jede. Že to má trochu toho pancíra. Když taky to má hovno pancír. To bude video stát za hovno. Zase bude nějaká svině. Jsem mě no to už to je v prdli. Prostě nejď sem, chod do prdele, ty hovno. To žale, to jdi do hajzlu. Kurva, fix, co to je? To není normálné. Dej mi pomoct, vy hovna! Tak to jdi do hajzlu. Ty kurvo, vykurvená, zdechni na rakovinu plic, ty mrtko. Vyjebanče, vyjebaný. Pičo, někdo tě nemá rád. Chcípni, vole, hajzle. Ale co si mi povedlo splnit? Co je to tak? Daj no. Dáme si bitvu tady s tej plechovkou, vole. Ale máme tam Emila debila. Tak, schválně krát tupá hlava, vole, mě bude srat tentokrát. Pojedu tutaj. Aha, tank z papíru. Ještě je výborný. Nechápu tady pojentu těchto bunkrů, jako k čemu ten bunkr tady je? Kochu, tomu se mohli dát nějakou lepší ozdobu. Navíc když ještě, to je bunkr, to je tam nic není, vole, to je jenom budka. To taky mohli nějak lepší model tam dát. Tu, nebo jak se leze do bunkru, jako to ti, vole, vojáčci, jako uměli lítají po skále, nebo jako co? Nebo jako jak tam lezli. Takže kde jsou? My zase jdeme do kolečka jak čuráci. Píča. A! Tu je ta svině. Už je tady ta svině. O, ty pičo. Kurva, už to dostávám. Jau, hajzlové jedni. Už je tu ta svině. Bum. Píča. Ty vole. Chudně ještě zatím neprobili to. To se divím. To se divím. Čum včil vyjedu a aspoň za 800. Čum ho, vole. Ty pičo. Jo, jistě trefa do černého. Co jsou v Americe, aby jsem střílel do černý? Au, ty svině. Bum. Blbečku. To už něco jsem poodrážal. 2 rany jsem mu dal a hajzlovi. Tam jsou další svině. To je blbec. To je kokot. Tuto svinu by jsem taky mohl probít.
Taký čechácký tank, ne? No jistě. Ten opancérovaný zmrt. Počkej, k noze, ty svině. Kurva, co to je? To si kokot, ne, vole. Ty mrtko maďarská. To jdi do hajzlu. Ty pičo, dozad mi půjde. Ty kurva, a pojď, ty pičo, jedna vyprcaná. Pičo. Aby ti zdechl pes. Kurva. Vymrdanče, vymrdaná. Takže on bude ujíždět a půjde mi dozad. To je, vidíte to? To je typický to je typická daňkotýda, pičo. Vždycky zdrhne a půjde dozad. A hajzl. Pičo, aby se oběsili v lese mrtky. Skurvený, aby zdochli na raka. Vem to kontajner zas. Tak pičo, proč vždycky jsou tady s tou mrtkou v devítkách, pičo, co já mám asi robit? Jeho další video bude FIFA. Jako nebo FC mobil, nebo taková ta prostě mobilní, vole, FIFA. A potom ještě zas další video bude zbravka. Tuto zakempím. Vole, na co jsou tu ty trubky, vole? Tady nemůžeš nikam střílet přes ty trubky. Tu lůle a tu. Tady nikde jinde střílet nemůžeš. Debilní trubky, vole. Kdyby nebylo trubek, můžu střílet sem. Můžu střílet, vole, kde chci. Ne, pičo, jenom tady budou trubky. Na co, kurva, na co? Co tam má, vole, teče, vole, chcánky? Nebo sračky od Němců? Teďka udělám play roka. Najedu mu na záda, dám mu jednu ranu a zdechnu. Ale tortila tu je. Hej, zmrde. Kamu, jak to, že jsem mu dal za 300 do prdele? Vidíte to, svinu? Mrtko maďarská, vole. Hovno jedno. No jistě, táhni do prdele ty angličáku vyprcaný. No vypíčenci, vypíčení, vole. Tak, dáme si amerického špekouna. Pičo. Takže, aha, další vyprcanci, vymrdaní. Jej, vole. Trochu. Tak to si myslím, že by vypadal tank, kdyby tanky vyráběla Tesla. Tohle je typický Tesla tank. Jau, ty hovno! Pičo, Maďare! Pičo! Kam tě mám probít, ty kurvo? Vykurvenci. Hlavo tupá! Vidíš? Typický Tesla tank. Tesla auta na hovno. Judas na hovno. Judas má rád Tesly. Vole, Judas debil. Tesly na hovno. Vidíš? Typická kombinace. Judas v Tesla tanku. Píčo. Ještě by ten tank byl zrzavej. Vole, zrzlej. To máš typický Judas tank. Jo, pičo, co to je?
pičo. Kámošak, zdechni, vole. Pičo, nikdo tě nemá rád, běž se podříznout, ty hovno. Pičo, bitva, hajzle. No, dokud nevyhraju hru, tak neskončí video. Pičo. Není tu žádný judasovský tank, takže GG. A kdo si chcete koupit Judas merch, jděte do obchodu a kupte si jakýkoliv oranžový kus oblečení a budete mít Judas merch. A budete patřit do Judas gangu. Takže tak. Kupujte si Judas merch. Prostě jdi do obchodu s hadrama, vyber něco oranžového, kup si to a můžeš být hrdým členem Judas gangu. Kurvy jedný, pičo, proč já vždycky jdu tam, kde nikdo není a potom najednou dostanu do prdele, vole. Já je vemu takhle napřímo, já je tam úplně zabiju. Zabijte je, svině jedny. A kurva! Svině Německa. Bum. Ha, hajzle. Aha. Jen jim dej ty sračko německá. Hitler do Hitlera. Přesně tak to má být. Uhni hňupe. Já chci taky na Hitlera. Bum. Judas. Hitler versus Stalin. Stalin vede. Stalin je lepší než Hitler. Teda co? Hitler. Uhni, vole! No pičo, děkuju ti, ty sráčko, zdechni. A kurva, pomoc, Američan. Fuj. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Ty blekotale kurevsky. Kam jsem ho neprobil? To běžte do prdele. Help me, kurva. Kámo, já jsem Stalin, ty taky, drž hubu. Cicho. Uklidni se. Vystřelíš a... Dobré, jak chceš ty hajzle, zdechni na roka. Ty mrtko jedna tupá, vole. Jsem Stalin, pičo, na mě nemůžeš ty hnído jedna. No jistě, vole, vymrdám si hnusný. Táhněte do píči, vy kokoti. Vole. Pičo, Hitler proti Stalinovi. Ne, Stalin proti Stalinovi a Hitler proti Hitlerovi taky ne. Jenom Stalin proti Hitlerovi, píčo, co nechápete, vy tupci. Takže, moment. Jo, drž tlamu, mrtko, kdo se tě ptal na názor. No, vyměnit lidi do píči, vole. Takže, s Bohem čuráci, noči se vám Šunka 21, s Pánem Bohem, zdech.